learningphrases.com. Менің YouTube каналыма жазылыңыз. Сен өте әдемі болып тұрсың. Vypadáš nádherně. Vypadáš nádherně. Vypadáš nádherně. Stýlin unajde magan. Tvůj styl se mi líbí. Tvůj styl se mi líbí. Tvůj styl se mi líbí. Өз-өзіңмен мақтану керексің. Měl bys na sebe být hrdý. Měl bys na sebe být hrdý. Měl bys na sebe být hrdý. Талпынысыңа тәнтімін. Твой назор се ми либи. Твой назор се ми либи. Твой назор се ми либи. Сен керемет тыңдаушысың. И си сквелим послухачем. Jsi skvělým posluchačem. Jsi skvělým posluchačem. Sienin kulkung magan unajde. Líbí se mi tvůj úsměv. Líbí se mi tvůj úsměv. Líbí se mi tvůj úsměv. Сен ғажайып адамсың. Jsi úžasný. Jsi úžasný. Jsi úžasný. Сенің есімің маған ұнайды. Líbí se mi tvé jméno. Líbí se mi tvé jméno. Líbí se mi tvé jméno. Сенің дауысың керемет. Tvůj hlas je úžasný. Tvůj hlas je úžasný. Tvůj hlas je úžasný. Сенің ашықтығың маған ұнайды. Líbí se mi tvá otevřenost. Líbí se mi tvá otevřenost. Líbí se mi tvá otevřenost. Сен шын мәнінде мықтысың. Jsi opravdu silný. Jsi opravdu silný. Jsi opravdu silný. Жаңа шашылгың маған ұнайды. Miluji tvůj nový účes. Miluji tvůj nový účes. Miluji tvůj nový účes. Сен маған үміт сыйлайсың. Dáváš mi naději.
Dáváš mi naději. Dáváš mi naději. Мен сіздің ерлігіңізге таңданамын. Обдивую твою отвагу. Обдивую твою отвагу. Обдивую твою отвагу. Сіз бәрімізге шабыт бересіз. Иси инспирации нам всем. Jsi inspirací nám všem. Jsi inspirací nám všem. Мен сіздің адалдығыңызды жоғары бағалаймын. Vážím si tvé честности. Vážím si tvé честности. Vážím si tvé честности. Сіз әзілге жақсы екенсіз. Máš skvělý smysl pro humor. Máš skvělý smysl pro humor. Máš skvělý smysl pro humor. Сізді білетін мен өте бақытты жанмын. Mám štěstí, že tě znám. Mám štěstí, že tě znám. Mám štěstí, že tě znám. Сенен шын мәнінде керемет иіс шығып тұр. Voníš opravdu dobře. Voníš opravdu dobře. Voníš opravdu dobře. Мен сені ойлауды тоқтата алмай жатырмын. Nemůžu na tebe přestat myslet. Nemůžu na tebe přestat myslet. Nemůžu na tebe přestat myslet. Сен өте ақылдысың. Jsi tak chytrý. Jsi tak chytrý. Jsi tak chytrý. Маған сенің жүрісің ұнайды. Mám rád způsob tvé chůze. Mám rád způsob tvé chůze. Mám rád způsob tvé chůze. Сіз әдеттегідей керемет болып тұрсыз. Vypadáš úžasně, jako vždy. Vypadáš úžasně, jako vždy. Vypadáš úžasně, jako vždy. Маған сенің ойлау әдісің ұнайды. Způsob, jakým uvažuješ, se mi líbí. Způsob, jakým uvažuješ, se mi líbí.
Způsob, jakým uvažuješ, se mi líbí. Сен шын досың. Jsi skutečný přítel. Jsi skutečný přítel. Jsi skutečný přítel. Маған сіздің қайратыңыз ұнайды. Líbí se mi tvá energičnost. Líbí se mi tvá energičnost. Líbí se mi tvá energičnost. Сен бәріміз үшін керемет үлгі тұтар жансың. Jsi skvělým příkladem nám všem. Jsi skvělým příkladem nám všem. Jsi skvělým příkladem nám všem. Маған сіздің сенімділігіңіз ұнайды. Líbí se mi tvá odvaha. Líbí se mi tvá odvaha. Líbí se mi tvá odvaha. Сенің идеяларың әрқашан керемет. Máš ty nejlepší nápady. Máš ty nejlepší nápady. Máš ty nejlepší nápady. Мен сіздің табандылығыңызға таңданамын. Обдивую твою хоужевнатост. Обдивую твою хоужевнатост. Obdivuji tvou houževnatost. Jsi sondaj brigejsis. Jsi tak jedinečný. Jsi tak jedinečný. Jsi tak jedinečný. Мен сіздің видеоларыңызды жақсы көремін. Милую тва видеа. Милую тва видеа. Милую тва видеа. Сіз шынымен ерекше адамсыз. Jsi opravdu něco extra. Jsi opravdu něco extra. Jsi opravdu něco extra. Мен саған ғашықпын. Miluji tě. Miluji tě. Miluji tě. Jsi slunečním paprskem. Jsi slunečním paprskem. Jsi slunečním paprskem. Мен сіздің беретілігіңізге таңданамын. Обдивую твою спонтанность.
Obdivuji tvou spontánnost. Obdivuji tvou spontánnost. Sizge qarshi turu mumkin emas. Jsi neodolatelný. Jsi neodolatelný. Jsi neodolatelný. Mağan senin kluşunysın unaydı. Líbí se mi tvé nadšení. Líbí se mi tvé nadšení. Líbí se mi tvé nadšení. Sis kurgensis. Jsi vizionář. Jsi vizionář. Jsi vizionář. Men sizin optimizmingizge tandanamın. Obdivuji tvůj optimismus. Obdivuji tvůj optimismus. Obdivuji tvůj optimismus. Sizde dal qazir quşaqtap alğım kep tur. Právě teď si zasloužíš obětí. Právě teď si zasloužíš obětí. Právě teď si zasloužíš obětí. Мен сіздермен уақыт өткізгенді қатты ұнатамын. Velmi rád s tebou trávím čas. Velmi rád s tebou trávím čas. Velmi rád s tebou trávím čas. Siz er kašan sondaj jaxsi adamsiz. Jsi vždy tak milý. Jsi vždy tak milý. Jsi vždy tak milý. Маған сенің жаңа аяқ киімің ұнайды. Милуй тве нове боти. Милуй тве нове боти. Милуй тве нове боти. Сізді алда жарқын болашақ күтіп тұр. Máš před sebou světlou budoucnost. Máš před sebou světlou budoucnost. Máš před sebou světlou budoucnost. Мен сіздің жасампаздығыңызды жақсы көремін. Miluji tvou kreativitu. Miluji tvou kreativitu. Miluji tvou kreativitu. Ses muhta a jelsis. Jsi vlivná žena. Jsi vlivná žena.
Jsi vlivná žena. Біз бір-бірімізді тапқанымызға өте қуаныштымын. Jsem tak rád, že jsme našli jeden druhého. Jsem tak rád, že jsme našli jeden druhého. Jsem tak rád, že jsme našli jeden druhého. Сіз өте тартымды кісісіз. Jsi velmi atraktivní muž. Jsi velmi atraktivní muž. Jsi velmi atraktivní muž. Сені көргеніме сондай қуаныштымын. Jsem tak rád, že tě vidím. Jsem tak rád, že tě vidím. Jsem tak rád, že tě vidím. Сенің дене бітімің өте әдемі. Máš úžasné tělo. Máš úžasné tělo. Máš úžasné tělo. Мен саған таңданамын. Обдивую тебя. Обдивую тебя. Обдивую тебя. Ата-анаң сені өте мақтан тұтуы тиіс. Твои родичи на тебе мусі бит так пішні. Твои родичи на тебе мусі бит так пішні. Твои родичи на тебе мусі бит так пішні. Мен саған сенемін. Вірім ті. Вірім ті. Вірім ті. Сіздің күлімсіреуіңіз мені әрдайым қуанышқа бөлейді. Твой усмев мені завжди потеші. Твой усмев мені завжди потеші. Твой усмев мені завжди потеші. Мен сенің қолыңнан келетінін білемін. Vím, že to dokážeš. Vím, že to dokážeš. Vím, že to dokážeš. Сен менің сүйікті актрисамсың. Jsi má oblíbená herečka. Jsi má oblíbená herečka. Jsi má oblíbená herečka. Мен сіздің сөйлеу манеріңізді жақсы көремін. Miluji způsob, jakým mluvíš. Miluji způsob, jakým mluvíš.
Miluji způsob, jakým mluvíš. Сіз жақсы адам беделіне иесіз. Máš pověst milého člověka. Máš pověst milého člověka. Máš pověst milého člověka. Мен біздің кездескенімізге өте қуаныштымын. Jsem tak šťastný, že jsme se potkali. Jsem tak šťastný, že jsme se potkali. Jsem tak šťastný, že jsme se potkali. Сіз керемет болып көрінесіз. Vypadáš fenomenálně. Vypadáš fenomenálně. Vypadáš fenomenálně. Мен сіздің риторикалық шеберлігіңізге тәнтімін. Obdivuji tvé rétorické schopnosti. Obdivuji tvé rétorické schopnosti. Obdivuji tvé rétorické schopnosti. Сіз сондай мейірімдісіз. Jsi tak laskavý. Jsi tak laskavý. Jsi tak laskavý. Маған сіздің акцентіңіз ұнайды. Líbí se mi tvůj přízvuk. Líbí se mi tvůj přízvuk. Líbí se mi tvůj přízvuk. Se sol kolikte kirimit kurnesis. V těch šatech vypadáš fantasticky. V těch šatech vypadáš fantasticky. V těch šatech vypadáš fantasticky. Měn si nesijím. Miluji tě. Miluji tě. Miluji tě. Сіз керемет бишісіз. Jsi skvělý tanečník. Jsi skvělý tanečník. Jsi skvělý tanečník. Мен саған сенемін. Věřím ti. Věřím ti. Věřím ti. Сіздің талғамыңыз өте жоғары. Máš dobrý vkus. Máš dobrý vkus. Máš dobrý vkus. Мен саған сенемін. Věřím v tebe.
Věřím v tebe. Věřím v tebe. Siz keremet talantlı änşisiz. Jsi neuvěřitelně talentovaný zpěvák. Jsi neuvěřitelně talentovaný zpěvák. Jsi neuvěřitelně talentovaný zpěvák. Мен сіздерді мақтан тұтамын. Jsem na tebe tak pyšný. Jsem na tebe tak pyšný. Jsem na tebe tak pyšný. Сіз әлемдегі ең жақсы анасыз. Jsi nejlepší máma na světě. Jsi nejlepší máma na světě. Jsi nejlepší máma na světě. Мен сені көргім келеді. Chci tě vidět. Chci tě vidět. Chci tě vidět. Сіздің қуанышыңыз жоқпалы екен. Tvá radost je nakažlivá. Tvá radost je nakažlivá. Tvá radost je nakažlivá. Мен сені еркелеткім келеді. Chci se s tebou mazlit. Chci se s tebou mazlit. Chci se s tebou mazlit. Сіз керемет әкесіз. Jsi vynikající otec. Jsi vynikající otec. Jsi vynikající otec. Мен сізге көмектескім келеді. Chci ti pomoct. Chci ti pomoct. Chci ti pomoct. Сен сондай сүйкімдісің. Jsi tak roztomilý. Jsi tak roztomilý. Jsi tak roztomilý. Мен сенің көздеріңді сүйемін. Miluji tvé oči. Miluji tvé oči. Miluji tvé oči. Сіз сондай көңілдісіз. Jsi tak zábavný. Jsi tak zábavný. Jsi tak zábavný. Мен сені мен сүйіскім келеді. Chci tě políbit. Chci tě políbit.
Chci tě políbit. Сіз модель болуыңыз керек. Měl bys být modelem. Měl bys být modelem. Měl bys být modelem. Мен сіздермен жұмыс жасағанды жақсы көремін. Rád s tebou pracuji. Rád s tebou pracuji. Rád s tebou pracuji. Сіз айналаңыздағы адамдарға қуаныш сыйлайсыз. Přinášíš lidem kolem sebe radost. Přinášíš lidem kolem sebe radost. Přinášíš lidem kolem sebe radost. Мен сені бақытты еткім келеді. Chci tě učinit šťastným. Chci tě učinit šťastným. Chci tě učinit šťastným. Jsi mým bratrem. Jsi můj hrdina. Jsi můj hrdina. Jsi můj hrdina. Мен саған үйленгім келеді. Chci si tě vzít. Chci si tě vzít. Chci si tě vzít. Jsi sondaj sikumdesis. Jsi tak okouzlující. Jsi tak okouzlující. Jsi tak okouzlující. Мен сенімен бірге өмір сүргім келеді. Rád bych s tebou žil. Rád bych s tebou žil. Rád bych s tebou žil. Jsi tankalarlıksız. Jsi dechberoucí. Jsi dechberoucí. Jsi dechberoucí. Мен сен сияқты болғым келеді. Chci být jako ty. Chci být jako ty. Chci být jako ty. Менің сенімен бірге болғым келеді. Chci být s tebou. Chci být s tebou. Chci být s tebou. Сіз менің өмірлік махаббатымсыз. Jsi láska mého života. Jsi láska mého života. Jsi láska mého života.
Сіз керемет устасыз. Jsi skvělý učitel. Jsi skvělý učitel. Jsi skvělý učitel. Менімен сөйлескеніңіз үшін рахмет. Děkuji ti za rozhovor se mnou. Děkuji ti za rozhovor se mnou. Děkuji ti za rozhovor se mnou. Қолдауыңызға рахмет. Děkuji ti za tvou podporu. Děkuji ti za tvou podporu. Děkuji ti za tvou podporu. Барлық көмектеріңіз үшін рахмет. Děkuji ti za všechnu tvou pomoc. Děkuji ti za všechnu tvou pomoc. Děkuji ti za všechnu tvou pomoc. Жылы сөздеріңіз үшін рахмет. Děkuji ti za laskavá slova. Děkuji ti za laskavá slova. Děkuji ti za laskavá slova. Менің бейнемді көргеніңіз үшін рахмет. Děkuji ti za sledování mého videa. Děkuji ti za sledování mého videa. Děkuji ti za sledování mého videa. learningphrases.com Менің YouTube каналыма жазылыңыз.